Žáci, dnes se vám představí naši afričtí modelové. Představujeme vám Ubanga Tanga, našeho afrického přítele. Má oblečený úbor na lovry, skládá se ze sušivé červené sukně, která skvěle kontrastuje s modrou halenkou. Na hlavě má živý cobek a dělá kubičku. Musíme držet svůj nápad na lovení rys. Se vám dovolím představit klasický svatební kroj africké ženy, kterou nám dnes představí Afričanka rodu Aria. Její ošacení tvoří stylová sukně se zebrovaným vzorem, její krk doplňují korále ze svatby její matky. Obličej zdobí klasická malba Gubuka, znázorňující lásku. Její ruce jsou klasické květy, typické pro svatby. Má na sobě světlozenou tradiční sukni vyrobenou z krokodýlí kůže. Hodí se na šedíny. Má na sobě modré triko vyrobené z modrých kokřích a dřevěné korále. Obličejí zdobí i znaky jejího kmene. Rio Bershin je z Afriky v Ugandě náčelník kmene. Na hlavě nosí čelenku z kůže afrického králíka, má překrásnou roubu z červené tkaniny a také sukni z červené tkaniny. Vlasy mu zdobí Jirka Pála, má na hrdení s rubínem a na rameni má kůži z ovce. A sukni z proužky kůže leoparda. Leo Bershin je z Ugandy, je vedlejší náčelník. Má růžovou a šedou roubu s náramkem z vlčí kůže. Přezdívaná Gogo, jako průměrná africká žena. Oděv, který máte na sobě, se hodí na maškarný ples a také do domácností. Má nadměrné šaty z látky, společně s opaskem. Na obou rukou má náramky z kůže, z opice a čelenku s pavým pérem. Kolem očí má namalované čáry, které jsou v Africe běžné. Na krku má dva nahrbelníky, které značí, do jakého kmene patří.